Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 37. 67. 45. 4. 2. 61. 16. 27. 72. 78. 22. 25. 31. 21. 9. 73. 56. 76. 54. A číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 0, 4, 3, 1 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.